Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Captain of Industry. Já už mám hotovou první větev elektrárny, která funguje, 60 MW je aktuální kapacita. Důležité je, když mi postaví třeba tenhle ten generátor, tak ho pozastavit, protože kdyby ho nepozastavil, tak on se započítává tady do té celkové výrobní kapacity, ale není schopen vyrábět, protože nemám předtím hotový ty vlastně generátory, tady k ty turbíny, proto já je pozastavím, oni je staví, ale je tam vlastně pauznutý ten jejich proces a z toho důvodu mi tady svítí 60 MW, což jsou tyhle ty čtyři vlastně generátory, kdy jeden dává 15 MW. Z toho vyplývá, že já už jsem vlastně smazal tady k ty čtyři, které jsem měl zde a pomalinku začnu mazat i ostatní věci, to znamená určitě tady k můžu odstranit tady tu čističku ovzduší, protože není tady už k ničemu nic jiného, tady už vlastně není, co bych musel čistit, takže to tu vymažeme, to znamená tohle to všechno můžu takhle přes delete mazat, tady k tohle to postupně odvozí, vyprázdní. Tady já dál mám sklady uhlí, já jsem si tady postavil takhle sklad uhlí, který aktuálně posílá uhlí vlastně tady do té sklárny, tohle je na rozbité sklo, tohle je potom na strusku. To znamená, že tady zase můžu už tenhle ten velký sklad odstranit, můžu ho zbourat, protože je tu k ničemu. Tady koukám, že mám ještě tohle, tak to taky můžu zbourat, to je pozůstatek ještě po tom, co tu bylo to vedení dřív. Takže já jsem si tady také udělal nový sklad na uhlí. Já tady uhlí samozřejmě budu ještě částečně potřebovat, protože zde mám papírnu a papírna potřebuje uhlí. Je tady vlastně kotel, který semka posílá páru. Není tam bůh ví jak velká spotřeba, ale přece jenom to uhlí je tady stále třeba. K tomu mi tady bude sloužit tenhle ten malý sklad. Tohle to můžu taky odstranit klidně za soudržnost. No a tady já si dostavím, co jsem si tady asi omylem zboural, takže to udělám takhle. S tím, že tohle to já zruším, protože jsem to taky omylem dal bourat a nechám tady k tohle to, tu budu chtít mít také plný. A opravdu to bude čistě jenom vlastně tady pro tu papíru. A tenhle ten sklad můžu zbourat. Tady bych také mohl zbourat vlastně veškeré toto potrubí, protože to bylo zejména pro tu čističku, takže tady můžu určitě zbourat tenhle ten komín, to nepotřebuju. Tady můžu zbourat tohle to všechno, to už tam je zbytečný, stejně tak. Tohle to všechno můžu tady zbourat. Tak, vrty tady nechám. Tady odsud to můžu vlastně zbourat, jak jo, takhle. Tohle to můžu takhle všechno zbourat. Tady můžu zbourat tohle. Tady můžu zbourat tohle. Super, tady ještě zbourám tohle. Tohle. Tady jenom, abych si nezboural tu trubku nahoře. Musím trošku opatrně to tu takhle zbourat. Uvidím, když tu někde zůstane nějaký malý kousek trubky, tak bych ho potom odstranil. Tak, super. Takže tohle to tady je všechno vybouraný a mě se tady udělá poměrně velký prostor, protože já tady posunu ještě tohle z toho potrubí, které vlastně jde tady z této vodárny, i když ono v tuhle chvíli tady už ani nebude tak velká spotřeba vody. A já přemýšlím, jestli ve výsledku nepojedu, protože tady je skoro plno, tak jestli já ve výsledku nepojedu jenom tady na ty vrty a nezbourám tohle z toho potrubí úplně. Protože co tady, kam tady potřebuju vodu, že jo? Tady potřebuju vodu víceméně, já ji tady odsud posílám do betonárky, kde ji zase taky taková ohromná spotřeba není. Přece jenom té vody tam tolik nespotřebuju, betonu taky tolik nespotřebuji, takže tam by to šlo vlastně tady k přepíchnout z druhé strany. No a posílám tady odsud vodu do semka vlastně do toho elektrolyzéru a tam taky, mědi mám dost, docela to tady stojí teď, takže to je další věc, kterou bych mohl trošičku tam pořešit a možná tady úplně vypnout to potrubí. Já než ho zbourám, tak ho zastavím takhle
A tady ale musím v tuhle chvíli udělat trošku jinak tohle. To znamená, to já tady zbourám tenhle ten kousek, to ničemu nevadí. Takže takhle. Jinak já bych chtěl dneska postavit takovýto řídící středisko pro počítače, jak já tomu říkám, cloudový úložiště. Tak, a co já potřebuju? Tohle to sem. Paráda. A začít nakupovat vlastně zlato. Tak, takže také by šla voda do té betonárky. Uvidím, nechám to tady stoplý, říkám, nebudu to zatím bourat a budu tady sledovat, jsem na to opravdu zvědav, jak to tady bude. Tady to docela ubývá. Uvidím. Dám si semka upozornění, pokud prázdná, méně než 50%, a uvidím, jak to půjde. Tak jo, takže tohle by bylo všechno zařízené. Tady postupně staví další a další ty turbíny a generátory a chladící věže. Takže tohle je všechno bez problémů, to jede. Mám tady plno věcí pozastavených i kvůli pracovníkům, protože samozřejmě, jakmile to zapnu, tak to chce pracovníky. No a já se tedy přesunu na druhou stranu a to je situace právě tady kolem tohoto přístavu. Já mám 102 bodů soudržnosti, což je super, protože já v tuhle chvíli můžu tady, jenom si musím najít ono. Takže za 1312 jednotek nafty získám 105 jednotek zlata, 24 bodů soudržnosti mě stojí to, že to vůbec podepíšu, tuhle tu smlouvu. No a potom každý měsíc je tam poplatek a za každou loď je poplatek. Tak, já mám tedy teď tenhle ten obchod uzavřen. No a tady já si můžu vlastně přidělit kontrakt. Takže přidělíme kontrakt, přidělíme tenhle ten kontrakt. Takže z 1312 na 105, tady je samozřejmě otázka, kolik mi se sem vejde nafty, 880, na loď se mi vejde vlastně 440, takže to je 3x440, to je nějakých 1200, něco přes 1300 cirka, to by mohlo být a proti tomu těch 105, takže by to teoreticky mohli vozit také celý. Co já tady budu potřebovat, je určitě nádrž na naftu. Já tady postavím zásobník kapalin a postavím tady tenhle ten velký. Já bych ji dal takhle z boku, protože odsud budu zásobovat rovnou i palivovou nádrž té lodě. Nejenom export, ale i palivovou nádrž. Já tady udělám samozřejmě potom tohle to, odsud to natáhnu sem. Odsuď sem a odsuď sem. Tak a tady odsuď to natáhnu semka. Super, můžu zase za účko dokončit výstavbu. No a tady já mám sklad zlata, ono se ho sem vejde 720. To mi bude stačit, nemusím aktuálně stavět nějaký další speciální sklad na to železo, protože si myslím, že to není úplně potřeba. Já taky musím trošku máknout jeden červený stavební díl, to mě trošku teď rozhodilo, já jsem čekal, že bude víc. No a semka tedy začnu navážet tu naftu, tak držet tady 1500 třeba a věřím, že to tam začnou vozit, měli by to tam začít vozit tady k odsud, můžu klidně přiřadit, tady je přiřazený auto, tak já tam klidně můžu kliknout vlastně i tuhle tu nádrž. A dám tam o jedno auto navíc, ať to vozí, a klidně dám tady držet úplně prázdnou. Tak, tady je přiřazený auto, to tady odpojím, to nechci, tady to auto tady taky nechci, nechám je všechny, jenom u té poslední tady taky nechci, teď tím, jak jsem to kopíroval, tak všechno v pohodě, jo. Takže u té poslední nechám tedy auto a měli by to tam převážet. Minus 70 jednotek soudržnost, ono to tam samozřejmě skáče i podle toho, jak jsou lidé spokojení nebo nejsou, 34 měsíců jídlo, takže tam je to stále, řekněme, na hraně. Tak, tady zalesňují, takže to je v pohodě, to jde, to funguje, železa by tady mělo být dost, jeho tu hodně, uhlí bych měl mít taky dostatek, všechno by tady v těchhle z těch řetězcích mělo běžet, elektronika základní, mechanické součástky, bílý stavební díly, tam by šlo třeba zrychlit tu výrobu, autodíly bílý de facto nepotřebuju, žlutý stavební díly jedou, červený stavební díly jedou, tak
výzkum ten víceméně stojí, protože tam aktuálně zkoumat nemůžu. Žlutý autodíly mám tady nějaký na skladě a to je tak nějak všechno. Tady jdou potom víc do výroby i červených, tady stačí vlastně trošku, taky to aktuálně stojí. Tak žlutý laboratorní, tady jsou zdravotnický nářadí. Tady jsem si posunul vlastně sklad dezinfekce, protože jsem posunul výrobu dezinfekce tady z tohoto místa, kde už jsem dobral všechny ty zásoby plastu. No a posunul jsem to sem takhle jako samostatnou linku připojenou na plast a odsud to jenom převážím do tohoto skladu bez dopravníků. Elektronika, plošní spoje nebo destičky na plošné spoje, elektronika, fialové stavební díly a červené laboratorní díly. Ty fialové stavební díly a červené stavební díly jsou věci, kterých já budu potřebovat víc. Přemýšlím, že bych tady postavil ještě jednu tuhle tu montovnu vlastně na ty montovnu na ty bílý stavební díly, já je potom budu vylepšovat tady ještě na tu robotizovanou, ale tam budu potřebovat, pokud se nepletu, tak ta potřebuje právě nějaký ten cloudový prostor, jo, potřebuje 4 TF LOPS, já řeknu 4 jednotky toho cloudového prostoru a ty já budu získávat tady k postavením tohoto. Tam potřebuji 100 fialových dílů, 200 jednotek elektroniky, což taky bude trošku oříšek, to znamená, já bych ještě tady postavil velký sklad, takže zásobník, skladiště tady to trojkový a dal bych ho sem takhle bych ho mohl dát, jo, můžu okamžitě dokončit, nemůžu, nemám červený díly, no a udělal bych tady, to je všechno za červený díly, tohle je za žlutý, mohlo by to zatím stačit a udělal bych vlastně tohle to. Se to nám nespojí. Tak, abych tu elektroniku vlastně částečně posílal nahoru a částečně posílal i tam. Tam je problém u elektroniky, že mi chybí silikon, takže já budu muset samozřejmě trošičku máknout i s tím silikonem. Podívám se na to, silikon vyrábím tady a na to, abych vyráběl silikon, tak potřebuji písek, uhlí, grafit. Grafit tady je, uhlí, písek, tady uhlí dám samozřejmě P1, prioritu 1. Oblouková pec, tady koukám, že u obloukové pece nelze zvýšit výkon. Tak, vodíku mám taky dost, možná bych tady postavil ještě jednu tuhle obloukovou pec, abych opravdu měl toho silikonu dostatek, protože, nebo respektive nejenom tu obloukovou pec, ale celý ten řetězec postavil ještě jednou. Protože, ale udělám to takhle, tak, protože by to mohl být samozřejmě do budoucna problém právě ten silikon, kterýho já budu potřebovat opravdu velké množství. Pásy na sypké materiály, to znamená, tady bych to udělal takhle, tady k odsud bych to udělal, tak, takhle, no a nejhorší bude tohle to. Protože to budu muset udělat takhle. Ale nevadí, i to se povede. Tak, takže to zkusím postavit, jestli se mi to vydaří. No a tady k potřebu 160 červených dílů. Takže jakmile tohle to dokončím, tak tady začnu ještě další a větší množství toho silikonu. Ohledně silikonu, tak já bych to udělal podobně, jako to mám tady. Udělal bych si tady takhle sklad na silikon v těchto těch místech a navážel ho sem, abych to tady měl plný, abych tady měl plný vlastně skladiště. Klidně tady stačí jenom tohle to malý na 360 jednotek. Jak to tady máme? Jo, takže to já si tady můžu udělat, když to otočím, takhle a udělám ho takhle. Tak. Takže tady to můžeme dostavět, dáme sem tedy silikon, kde ho máme silikon a chci ho držet plnej. A odsud dopravník dám zase jenom plochý pás, úplně obyčejný. Jeden by šel sem a druhý by šel. A to udělám přes ten jeden, ono to úplně nevadí. Sem, tak. A semka budu navážet silikon a budu se to snažit držet vlastně plný
a odsud by pak ten silikon šel do té výroby. S tím, že já tady budu muset samozřejmě posílit ten silikon. Podívám se, co obchod, jak tady jde obchod. Tady potřebuju navozit nějakou tu naftu. Já můžu semka kliknout ještě auto. Potřebuju sem naftu, aby měli co naložit a abych měl co obchodovat. 96 litrů mám naloženo. To potřebuju daleko víc na tu cestu, takže věřím, že tam navozí další a další palivo. Ta paráda, tady mám sice prázdný zásobníky uhlí, ale aktuálně teď loď přivezla nějakých 2, 4, 6x 360, 2160, pokud v rychlosti dobře počítám, takže uhlí bude docela dost teď chvilku zase, ale hlavně začíná mít plný všechny ty zásobníky, což je dobrý. Nikde není žádný velký problém, nehledě na to, že ještě i tady je dalších 227 jednotek, které by měly odvozit. Tady koukám sklo, že je taky takový nějaký aktuálně všelijaký. Určitě je to hodně způsobeno, tady to vypnu, hodně způsobeno aktuálně i tím, že jsem tady neměl dodělaný to uhlí, že tady trošku stála ta výroba, protože tady jinak žádný problém není. Tohle se jede pěkně a myslím si, že za chvilku už se to tu zase dožene a tady už to zase stojí. Ono sklo je potřeba zejména tady na autodíly druhý, pokud se nepletu, sklo. A potom sklo potřebuju tady na tyhle ty vlastně destičky na plošné spoje a toho mám taky dost, takže to by mohlo být v pohodě. Tak, tady elektronika už čeká u tohoto skladu, takže tam to potom taky dodělám. Já se kouknu, dřevo je nízký, no dřevo by to chtělo, ale věřím, že to bude v pohodě. Tady jsem odsekal bagere, doufám, že se k němu prokoušou. Tady to bylo docela divoký, dost často jsem tady musel prokopávat auta ven, nebo auta, bagry a tak dále. Tady stavím další a další skleníky, abych měl víc a víc jídla. Takže doufám, že to taky bude v pohodě. Tak, tady nakládají, protože teď tam dovezli další palivo. Takže nakládají, uvidíme, kolik tam toho naloží, kolik toho odvezou. Tak, jsem na to sám zvědav. Paliva mám 31 tisíc, takže tam bych neviděl problém. Ale problém začínám a vidím u bílýho z údržby. Co se nelíbí údržbě? Nestíháte vyrábět? Tak zvýšíme výkon. Tady taky. Tady vypadá, že máte všechno. Gumu i elektroniku. Teda gumu i měď. A nevypadá to, že by tu byl nějaký problém někde. Tak já jenom tady zvýším výkon, abych tu elektroniku co nejdřív zase dohnal a dotáhl do pořádného množství. Tady bych vylepšil tenhle ten pás, což taky samozřejmě pomůže. Stejně tak bych vylepšil ještě tenhle ten kousek, což by taky pomohlo. Tak, ale věřím, že ta údržba zase vyletí nahoru. Tak, recyklace v pohodě. Tady recyklujou, odvážím, takže to je dobrý. Tady bych mohl možná ještě na chvilku, než se tady k tou údržbou vrátím zpátky na dobrý čísla, tak tohle to zvýšit. Tak, elektrárna funguje, tady voda tady je. Tady vlastně čistím ten oxid, tady v tuhle chvíli síra se tam plní, ale to není to podstatné. Podstatné je aktuálně tohle, já můžu zvýšit rychlost, ať se trošku pohnem. 234, pojďte to sem navozit, co nejdřív, co nejvíc, mohl bych tam možná, tady by se dalo přihodit i jedno tohle velký auto. Tak, kouknu se. Taky takhle po okolí, co máme tady? Nalezená struktura. Nedostatek paliva. Tak, naložit náklad, vylepšit. Co já mám na té lodi naloženýho? Tam to psalo, že mám něco naloženýho. 600 jednotek červených dílů, to mám na vylepšení uhelného dolu. Tady k dodání nákladu, abych vylepšil uhelný důl. A měl jsem větší produkci vlastně toho uhlí. Tady jedu čtyřnásobek, tady jedu taky čtyřnásobek, věřím, že když tohle to dodám, že zvýším tady ten výkon. Lidi mám soudržnost, tam bych si to teoreticky taky mohl dovolit. Ta soudržnost lítá samozřejmě nahoru, dolů, tam hodně závisí na několika faktorech. Tak, co tady? 267,
takže tam by to chtělo, už tam jezdí s tím palivem, tady možná můžu ubrat a tady bych pro změnu třeba Rakens přidal, dal jsem 4, ať to tady rozváží co nejvíc po tom okolí. Tak, tohle to je dobrý, to funguje. Co tady ta voda, na to jsem se chtěl podívat. Tady ta voda vypadá, že je úplně v pohodě, tohle to skoro plný, tohle to plný. Tady je nějakých skoro 15 000, tam je to skoro plný, takže tam opravdu se nabízí možnost tohle to potrubí úplně odstranit a tady mít poměrně velký prostor s tím, že já bych i tohle to potrubí na tu vodu tady odsud mohl odstranit a mohl jsem to pak vytáhnout tudy z druhé strany, což by taky šlo a taky by mi to pomohlo. Loď doručila náklad do uhelného dolu, to znamená, že já můžu dát 5násobek, případně 6násobek, to znamená, že tam je vlastně zvýšená ta těžba, ale bere mi to 50 lidí a bere mi to tady i nějakou tu soudržnost, tak uvidíme, ale bude dostatek uhlí, což je pro mě v tuhle chvíli samozřejmě to nejdůležitější. Co tohle, jak tohle vypadá? 405, 408, takže uvidíme, koukám, nevím proč nedávají i do první nádrže, tam je něco špatně, není, nemělo by být. Tady to, jo je, no je, tady chybí kus trubky. Tady chybí kus trubky. Tak, teď už by mělo jít i do prvního tanku tady. Tak, super, takže začnou plnit i první tank. No a uvidím, kolik toho zlata přivezou a hlavně kolik tam získám potom k tomu té další práci a k výstavě. Tak, tady já jenom udělám tohle z toho, abych to tu mohl dál začít bourat. Nebo bourat, no ani ne bourat, jako těžit. Tak. Takhle. Super. Tak, tady já to klidně můžu dotáhnout až k tomu. Uvidím, jak mi to tu potom povolí ta těžba, úplně se nedostanu až k tomu s tou těžbou samozřejmě, protože to tak úplně jednoduše nejde, ale tady bych to natáhl také kolem toho. Tak. Zásoby dřeva jsou nízké, je to způsobeno tím, že to tam mám v těch skladech, jsem to nabral blbě, nastavený a dřeva tam moc nemám. Tak, takhle tady to chce nějaký rohy, takže roh, semka přijde roh takhle, semka přijde roh takhle, mezi to přijdou dvě tyhle, paráda, a z druhé strany semka přijde roh tenhle a mezi to přijdou jeden druhej. A tady ještě, takže tady přijde roh. Ne. Takhle. Takhle a jeden, druhý. Tak, super. A pak to tady vlastně tohle všechno můžu vybrat. A dokonce tady jsem na výšce minus 5, takže já můžu na minus 1, ne, na minus 5, takže já můžu minus 9, takže ještě i tady můžu ještě o další dvě vlastně jít dolů, o další dvě úrovně. Tady mám minus 8, takže já to pak tady můžu vlastně vzít tohle, to takhle, to nechci. Tady tohle to můžu také umazat a tady můžu tohle to také natáhnout vlastně až tady k tamhle, pozor, tamhle už ne, takže semka takhle. Tak, takže takhle. Super, co ta loď? Tady, jak jsme na tom, 321, takže až tohle to naplním, tak bych měl bych splnit tady ten obchod. Ten obchod mi vlastně říká co? Tady.
Já si to jenom stopnu, ať se to tam neodjede. Uvádí všechny dostupné kontrakty, produkt na levé straně je ten, který exportujeme, dodáváme, na pravý ten, který získáváme, jasný. Smlouva musí být přidělena vašemu nákladnímu depu, máme. Aby bylo možné přiřadit kontrakt, musí být nejprve uzavřen, jednorázový nákup, máme. Stojí měsíční poplatky a poplatky za loď, jasně. Chcete-li zobrazit maximální množství, které lze převést během jedné plavby, použijte nabídku ve výběru velikosti lodi, kterou chcete použít v případě složitějších produktů. Jo, jasně, já tady mám velikost lodi, já mám 6 modulů, to znamená 6 modulů, já můžu obchodovat až 2200 za 176. 2200 za 176. To je, když bych to vlastně celý naplnil, celou tu loď naplnil tady těch 5 slotů, takže já to tady připravím do příště, ale aktuálně, teď uvidím, jestli ta loď teda odjede, naplním tohle a dám odplout nyní a měla by odjet. No a ona samozřejmě, čím více ropy bude mít, nebo té nafty, toho paliva, tím více zlata přiveze. Já tady na tu budovu potřebu 60 jednotek zlata. No a 60 jednotek zlata, když se kouknu na ten obchod, to bych měl získat, vlastně tam to bylo nějakých 1300 a za to bylo víc než těch 60 jednotek. Takže teď už by to mělo být plný, ale nevím, jestli loď odjede, nebo neodjede. Otázkou je, jestli ona nebude čekat, jestli ona teď jakoby nenačetla, že už má i tohle to přiřazený. Uvidím, při nejhorším ji odešlu ručně. Tak, takže odplout nyní. Tak, loď nám odplouvá, super, s tím, že já samozřejmě potřebuji dokončit tyhle sty, ale tam je to 120 červených dílů a já teď ty červené díly potřebuji trošku pošetřit. Tak, tady už máme, jo, takže tady já zvýším výkon, protože potřebuji dělat víc té elektroniky a na to si hodím prioritku na stavbu, abych tady co nejdřív dodělal i tenhle ten sklad. Tady odvážím tu hromadu hlíny, kterou jsem kdysi dávno v jedné z předchozích epizod tady navezl, nasypal. Tady potřebuji ještě 160 jednotek. Tak, proč tohle to stojí? Struska. Tak, struska, tady není přiřazený auto, což je škoda. Strusku rychle pryč, tady nesmí žádná struska zůstávat, odvážet. Tady tohle to chci zasypat, takže semka té strusky přijde velké množství, struska je tam povolená, je. Tak, kouknu, nebo chci počkat tady, jak to bude. Tak, tady dřevo roste, stále mi to píše, že dřevo je nízký sklad, ale furt tam mám 1,5 a věřím, že tady se to zase rozroste. Přiřadil jsem semka další sazeč stromů, takže to bude v pohodě. 3,5 měsíčně pokles. Tak, vezou 105 jednotek zlata, tady k bezpečnostní kontejnery, my semka naváží, také vyndavají kontejnery se zlatem, takže to tam bouchají jeden kontejner za druhým, což je super. No a já mám nyní k dispozici tedy zlato. Tady opět zase budu plnit a zase můžu potom vyrazit. Tak a já potřebuji 200 elektroniky, to nemám, 100 fialových dílů a 60 jednotek zlata. Otázkou je, kdy já bych tyhle ty budovy mohl stavět. Já bych, protože to nemá, teoreticky to nebude chtít žádný jakoby import, export, takže já bych to mohl začít stavět tady k vlastně u toho pobřeží, u té boudy nebo tady k budovy kapitána. Takže 100 fialových dílů a dodá mi to výpočet generovaný při provozu. Jo, já tomu budu říkat cloudový prostor. 8 jednotek toho cloudového prostoru, což pro mě znamená, že já na jednu tuhle budovu, jestli to dobře počítám, uživím dvě ty robotizované montovny a ty já bych tady určitě využil, protože zase budou mít daleko větší výkon a já tím pádem tady vlastně ušetřím tu soudržnost, protože ji pak tady nebudu tolik potřebovat. Tak, nepovedlo se uložit všechnu zeleninu. Jak to? Proč to tady stojí? Aha. Už vím, proč to tady stojí. Hm.
Tohle to musím vylepšit. A tohle to taky vylepším. Mám moc sazenic a ono pak tady k sazenice vlastně zasekly, sazenice mi tady zasekly ten provoz. Tak, doufám, že to teď už bude v pohodě. No, pečiva. Taky ho bývalo víc pečiva. A věřím, že i to bude dobrý. A že i to opět půjde do plusu, do kladných čísel. Tak, ale já se vrátím zpátky tady k tomu. Takže já bych teoreticky za jedno tohle 100 potom měl utahnout dvě ty montovny. 2 MW a 12 pracovníků. I nějakou, tady to bude mít nějakou spotřebu té údržby. Ale já potřebuji 200 dílů té elektroniky, což bude určitou chvíli trvat. Já ale hlavně můžu aktuálně dodělat tohle 100. Takže já bych teď udělal malý střih, protože chci dneska opravdu tohle datacentrum udělat, abych ho mohl otevřít a věřím, že se mi to povede. Tady vezou uhlí, super. Tady jsou ještě plný zásobníky, paráda. Tenhle ten tady mohl by odplout, anebo bude čekat, vzhledem k tomu, že tady už nějaký to zlato mám, tak já ho tu klidně nechám čekat 29 tisíc. Paliva, ale i to věřím, že se tady zase pěkně rozjede, že to tady půjde. Takže já udělám malý střih, abych semka navozil ten materiál a koukneme se, jak budova vypadá. Mám dostatek veškerého vybavení, jinak údržba mi klesla na nulu, je to z toho důvodu, že já jsem tady zkusil postavit tu robotizovanou montovnu, protože ji za chvilku už zahájíme, nebo zahájíme funkci její. Tady jsou 4 ty cloudové jednotky, 250 kW, 2 zaměstnanci, tady je to vlastně 8 zaměstnanců. Ono na druhou stranu vlastně tolik neušetřím, protože tady jsem minus 6 na té montovně robotizované, ale ta robotizovaná montovna potřebuje zase na druhou stranu mít tyhle ty hlavní počítačové centra a tam pracuje 12 lidí. Takže ono lidi teoreticky neušetřím, nebo ani ne teoreticky, ani prakticky neušetřím vlastně vůbec, protože to, co ušetřím tady, bude pracovat tady. Tak, ale mělo by to být daleko větší výkon. Uvidíme, jak to tam bude, jak okolikrát ten výkon bude větší. Ono už to je teď vidět v receptech, ale počkám na dokončení, na zahájení provozu a potom uvidíme. Takže počítačový centrum stojí, tady roboti jedou. Aktuálně tedy dělají 8,40 elektroniky, což dělají úplně stejně jako tahle ta montovna s tím zvýšeným výkonem. Tady ale zvýšený výkon není a ani tady zvýšit výkon nejde. Je to z toho důvodu, že jsou to samozřejmě roboti a nelze je úplně jako motivovat, stejně jako tady lze motivovat tyhle ty pracovníky. To znamená, že tady tahle ta montovna už víceméně je aktuálně zastaralá, takže já bych mohl vyměnit i tu další. No a budu tím hlavně šetřit tu soudržnost, což je pro mě vlastně to nejdůležitější. Jo, protože tím pádem tady ušetřím. Tady můžu, potřebuji ještě nějaký fialový díly, jakmile budu mít 20 fialových dílů, vylepším ještě i tu další montovnu. Já v tuhle chvíli budu vylepšovat hlavně tyhle ty montovny, zatím stále ještě nepůjdu cestou těch mikročipů. A to hlavně z toho důvodu, že já tady potřebuju samozřejmě stabilizovat vývoj nebo výrobu fialových stavebních dílů. To je aktuálně věc, kterou mám dost jako zaostalou. Potom tady taky budu potřebovat určitě co nejdřív rozjet, tady to můžu dobouchat, rozjet se další tuhle tu provozovnu nebo výrobnu silikonu. Já semka můžu dát, tak takhle semka můžu umístit další tyhle ty udělátka. Takže takhle jedna. A takhle vedle druhá. Takhle. Tady budu muset ještě udělat komín. Tak, teď tam udělám ty odtokové kanálky. Takhle. Tak, další, co tady budu muset udělat, tak bude, že tam budu muset přitáhnout tady odsud ten
vodík. Uvidíme, jestli to bude stačit. Případně tam potom můžu dát samozřejmě ještě červenou trubku. Tak a taky odsud musím dostat strusku. To bude asi to nejhorší. Protože tam jsem moc blízko. Ale tady by to mělo jít spojit. Nepůjde. Oh, takhle jo. Až tak krklo mě, jo. No ale tak. Jde to. To je to hlavní. Tak, tohle to bude stát samozřejmě nějaký díly. Já mám už 20 fialových stavebních dílů. To znamená, že já v tuhle chvíli tady můžu vylepšit tuhle tu montovnu. Mám na ní všechno. Za 1,6 dodám. Tím pádem by to opět mělo ušetřit nějaký ten zvýšený výkon. Tak, paráda, takže další roboti. No ale jedu 8, vlastně 8 z 8, takže když bych teď chtěl další robotizovanou montovnu, tak potřebuji udělat další tady ten hlavní počítač. Ten já vylepšit aktuálně nemůžu ničím. Nejde vylepšit na další výkon, nejde tady udělat nějaký zvýšený výkon pomocí soudržnosti, takže tohle to bude aktuálně docela oříšek, protože budu muset začít stavět tato počítačová centra. Já se jenom kouknu, jestli tam do budoucna není nějaké zlepšení. Já si nejsem jistý, jestli tady třeba datový centrum, uskladnění serverových jednotek, když to také řeknu, uvidíme odchlazovač vody, jo, potřebovat chlazení samozřejmě, servery tady začneme vyrábět, ale asi tady k robotická montovna 2, spotřební elektronika, solární panely, no vypadá to, že tady k výroba mikročipů dvojková, tady k ještě další turbína, ale vypadá to, že tady už asi úplně další takováhle budova není. No každopádně, jak říkám, já je budu potřebovat tady, budu jich potřebovat víc. Takže já to semka také můžu dát. Proto jsem ji i začal stavět tady vlastně u toho přístavu. No a můžu potom další stavět víceméně třeba tady takhle. Budu je dávat prostě do míst, kde mi nebudou překážet. Každopádně, údržba doufám, že se zvýší, já tady hodím teď soudržnost, takže to doufám, že se zlepší, tady dám teda ty robotizované montovny, které jedou rychleji, vyrábějí rychleji, aniž by spotřebovávali tedy tu soudržnost, což je super, je to samozřejmě poměrně velká výhoda, protože ušetřím soudržnost, kterou pak můžu zase využívat jinde. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří. Já tady vyměním pár těch robotizovaných montoven. No a potom už mě čeká ten řetězec těch mikročipů. Tam já potřebuji velké množství těch fialových stavebních dílů. Protože když se na to podíváme, kde to máme mikročipové zařízení, 60 jednotek červených dílů, 3 jednotky cloudového úloziště, to znamená, že docela dost a já jich potřebuju na ten řetězec dost, protože já potřebuju celý tenhle řetězec, že jo? Tak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To je 12 x 3 je 36, to je 9 těchhle z těch udělátek, ne 8 dává, že jo? 8, 8. Takže ne 9, ale 5 těchhle z těch hlavních center. No ale 12, to znamená nějakých 720 červených dílů, teda fialových dílů a to jenom na tu stavbu, to nepočítám další věci, které k tomu budu potřebovat, jako jsou právě třeba tyhle ty hlavní počítačové sály. Každopádně, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Kryťák u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!